Žádné reklamy mimochodem. Okej, hola, já jsem Tak a dneska tu máme další Reddit No, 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 yes. Doufám, že jsem řekl správný počet těch no. Asi jo. Takže lidi, doufám, že na začátek videjka znáte moje krásné pravidla. Přesně tak, musíte tam určitě zanechat ten like, určitě tam zmáčte, až tady máme pořádný počet lajků. A dolů komentářů napište tyhle dva jména, nebo tohle jméno a já vám dám srdíčka. Tak jo, jdeme na to a už nemusíme zdržovat. Ještě samozřejmě dole v popisku i merch, máte tam i větší výběr, máte tam trička, polštáře, náramky, vaky a všechno, ok? Dole v popisku. Tak jo, já si myslím, že všichni znáte no, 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 yes, Reddit. A pokud ne, tak to jde vlastně o to, že v tom videjku se stane úplně ta nejhnusnější věc na světě a myslíte si, že to dopadne ještě hůř, ale nakonec všechno dopadne dobře a je to prostě strašně krásný nikdy, takže jdeme na to, jdeme na to. První videjko, tady je s názvem Not Today. Tak jo, podívejme se na to, tady se něco stalo, stalo se to něco s motorkou a ona to málem dostala, týpka. Viděli jste to lidi, koukněte se znova, tady to bude ještě zpomalení, koukejte na to, jak málem dostala od toho traku. Ty. Kokos, tak tam má to největší štěstí, já se na to musím dívat pořád, protože to auto nějak narazilo prostě do té motorky, že jo, a prostě se tam dvě holky zřítily z motorky a málem to obě dvě dostali, tak to je to největší štěstí, já si myslím, že tyhle dvě holky neměly v tuhle chvíli umřít, prostě neměly. Nějaký anděl nebo tak si řekl, že ne, dneska to prostě nebude. Jdeme určitě dál. Tak jo, tady máme týpky, kteří si jakože tak hrajou, že jo, takový ty klučičí věci, že jo, jak oni mají nějaký drát nebo co tam mají mezi sebou a oni se pokouší prostě dostat do toho kýble, nebo co to tam je, do toho koše. Out! A on, ten týpek, tam prostě za žádnou cenu nechce jít, i když je slabší než ten druhý týpek. Tak tam prostě, jak tam přeskakuje. Tak to je hustý, ještě jednou si to musím pustit. Koukej tady něho, ten týpek má jakože míň síly, to je jasný, v té modré mikině, ale on tam prostě za žádnou cenu nejde prostě, jak tam máří ty salta, ne? Tak to je dost hustý. To bych si někdy zahrál lidi. Musíme to zkusit na videjko, pokud to bude třeba lidi. Lidi, já vím, že to nedáte, takže 6000 lajků a udělám tuhle challenge s nějakým týpkem a prostě budem se snažit dostat do toho koše. Takže 6000 lajků lidi, já si myslím, že to nezvládnete, takže jsem v klidu, ale pokud jo, tak to bude fakt drsná challenge lidi, ok? Ok, jdeme dál, tak jsme domluveni. 6000 lajků, štěstí, že to nezvládnete. Tak jo lidi, tady máme něco zase miloučkýho, tady prostě se snaží nějací lidi prostě dostat takovouhle tuhle velkou želvu, což je v tom moři. Prostě pryč z pláže, aby tam neumřela, že jo, zpátky do vody prostě, aby si hezky plavala. Nevím, jak se tam teda dostala. Koukejte na to, prostě on tady se svým synáčkem, se svojí dcerou, že jo. Tady vidíte, že lidi nejsou jenom hrozní, ale jsou tu i dobří lidé. Jsou to prostě lidé, kteří chcou zachraňovat ten svět, jsou zachraňovat ty zvířátka a prostě tu přírodu. Jsou takový lidi a to jsem strašně rád, že ještě takový lidi nevymřeli. A tady máme nějaký test rakety SpaceX. Nevím, co to je za raketu, ale možná o tom víte něco vy. No uvidíme, co to bude jako. Vypadá to zatím velmi hezky, prostě vzletnutí rakety je vždycky top, že jo. Oh my god, ta raketa vypadá fakt dobře. A co se tam stane? Co se tam stane jako? Oh. Počkej. Oh, ona zůstala, ona prostě nevzletí, chápete to? Ona zůstala v nebi, oh. Oh, ona jde, co se děje? What the heck? Jo, proto tohle je test. Aha, ona normálně přistala zpátky na místo. Jaká je šance, že se tohle stane lidi? Měla prostě ta raketa slabý pohon, takže se prostě nedostala na ten měsíc, nebo to kde to chtěla letět. Takže prostě se zastavila uprostřed vzduchu, uprostřed nebe a normálně přistala přesně tam, kde zlítla. Ta možnost je fakt 0% a tady se to normálně stalo, že normálně na to stejné místo přistala. Takže tady máme nějaké tyhle věcičky. Nevím, co tam děje, ale asi nějaký pejsek prostě. Aha, ty pejsi to určitě nebyly. A ty jste, jak se prostě u té stěny, že jo? A my nic, jako my nic neudělali, že jo? Všechny jejich boty prostě rozkousali. Oh, já si pamatuju, jak mi to dělal Shiro, ještě jak jsme měli, tak kousal všechny boty a to mi vůbec nemá dělat, protože jsem ho miloval, že jo? Oh, už tady se mnou není. Takže lidi, tady máme takové ty venkovní toalety. Takové ty, jak jsou na stavbách nebo na nějakých akcích vždycky. No prostě je to děs, smrdí to tam a nejde tam splachovat. Prostě to padá jenom do té vody, co tam je. Té modré vody nebo ta zelené, sakra. Svaní lidi, tady hlasujte, jestli i pro vás jsou tyhle toalety prostě nechutný. Pro mě jsou totálně, takže určitě hlasujte lidi. Chci to vidět. Ok, tak jo, pojďte se na to kouknout. Co se tam vlastně stane? Nevím, co se tam stane, ale pěkný, ok. Cože? Tak tohle je hustý, tak to jsem vůbec nečekal lidi třeba. Ty vole, tam má i zateplení, chápete to?
To je jako on si s toho udělal byt ten týpek? On si s toho fakt udělal byt nebo co? Ne, lidi, já si myslím, že to bude totálně nechutný, že tam vejde a bude to úplně totální nechuťárné jak všude na světě. Ale ten týpek si normálně s toho udělal krásné místečko, ještě jednou koukejte, jak tam vejde úplně. To je hustý, to je fakt hustý, ty kraso. Tomu se říká nuda v práci, lidi, tomu se říká nuda v práci. Když nemáte co dělat v práci, tak prostě uděláte tuhle šílenost. Ty kokos, hustě, hustě, bráško. Ok, tady máme dost creepy houpačku, která nevypadá úplně bezpečně, no ukaž se, co tam bude, no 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 yes, hele. Pši, to se moc zaupomne, já si myslím, že to spadne nebo něco, oh, oni se budou, cože. A to je blbost, ne? Jak to, že se tak moc odrazil? To není možný, ne? Ty krásy, on chytil takovou výšku, koukejte na to. O. What? Prostě on vzlítl jak letadlo. Jak je to možný prostě? On vzlítl jak letadlo. To je... To fakt tak lidi dokážou skákat tak moc do výšky. Já vím, že tam byl nějaký ten pohon toho houpání a že se odrazil a ten čvih ještě, ale tak moc do výšky. To je pán. Woo! Takže ty lidi tady máme nějaké pitičko, nějaké. Co to je? To je sliz v tom? To je satisfying. To je fakt jakože uspokojící tohleto. Docela, ale co v tom je? Další z takových těch úžasných věcí, že si myslíte, že to prostě vyteče, ale to je ten sliz, že to tam prostě zůstane. Koukejte na to teď. Jako fakt máte ten strach, vás to trošku uspokuje, protože to fakt vypadá hezky. Ne, že ne, fakt to vypadá hezky. Jojo! Lidi, tak tohle je krásný. Tady máme fotečku, kde je napsané, nejen psi jsou hodní. No, tady máme prostě hezkou, krásnou bílou lišičku. Jako omlouvám se, ale to je tak strašně hezký, tak strašně cute, tato prostě lištička. Lišky se dají taky ochočit, tak psičce jsou těžší na ochočit než psi, ale dají se taky a je to strašně potom hezký, že jo. Lidi, já musím dál, protože se rozteču na tohle lištičku. Tak jo lidi, tady máme nějaký pořádný skill na bowlingu, no tak ukaž, co se stane. On jde do žlápku, on vyjel do žlápku a normálně to tam přeskočilo a dala strike, koukujte na to. Tak tohle je skill, ten týpek prostě odcházel, že tak to už nemá cenu a teď se koukne a prostě hodil tam toho strajka. Tohle jako když se ti povede, tak si myslíš, že jsi ten největší boss na světě, takovej ten jo brácho, já jsem král, já jsem buch. Přesně takhle se cítíte, když se vám tohle stane. Možná na tohle zbalíte i nějakou pořádnou buchtěnku, jo brácho, haha. Tak jo lidi, jsem zvědavý, co to bude za věc, protože u tohle videa je napsáno jenom don. Takže pojďte se na to kouknout, vypadá to jako bych chtěla rozlousknout tu věc, co je tam dole, že? Co se stane? To se děláte srandu, ježiši. Už chápu, proč tam je don. Lidi, neříkejte, že jste nečekali to, že ten týpek vezme to kladivo a rozlouskne tam tu věc, co je dole. Já jsem to popravdě taky čekal. A prostě týpek tam jednoduše vystrčil šnicla, no. No, tak lidi, tady máme takové to ježdění na bíkovi. Sice tohle není asi ježdění na bíkovi, ale asi to bude normální kráva, no je to zvláštní. No ne, je to bík, ale ty kokos, jak hodil se na to, koukně na to, Ale potom na konci spadl jako lidi, koukejte na to, on teď spadal, vidíte? A to salto, co tam hodil, jako ten týpek to ani sám nečekal, že hodí takovýhle salto, jo? Ok, jak vidím tuhle miniaturu lidi, tak si říkám, že tohle je špatný nápad. Tohle fakt nikdy nezkoušejte doma. Ježíš, co tam dělají týpci? Oni ho odrazí, že? Oni ho odpinknou někde. Já už to vidím. Ne, co se tam stane? To se nezlomí. Cože? No tak to bylo, omlouvám se za tyhle jako přené reakce, ale tohle si to zaslouží, jako tohle ani nemůžeš jinak reagovat. Oni to dělají jakoby schválně, oni chcou, aby se to tak houpalo nebo ne? Ty kokos, on jakoby vyletěl do vzduchu a ten týpek se zavesil, ne? A jak tam je s ním, že se udržel ten týpek druhej. Se tam prostě tak zavesil na tu větev a prostě šel s ním nahoru. Takhle se by byly děti, když ještě nebyly ty internety, že jo? Ach, to byly časy, něco podobného jsem dělala i já, že jo? Ha, ještě si pamatuju, jak jsem byl takový ten malej King Kong. Já jsem prostě strašně jedl banany, nevím proč jsem jedl banany, jak jsem byl malej a furt jsem lezl na stromy, prostě. Pamatuju si to až dnes a byla to fakt velká sranda. U tohle videa je napsáno nice trick, takže hezký trik prostě, no jsem zvědavý, je to týpek na kole na BMSku, že jo, taky jsem jezdil na BMSku a už jsem se dělal takové tyhle tričky a tak. No lidi, každopádně, co tady týpek udělá za trik, jsem zvědavej. Jo, jede týpek a teďkom, on teda, jako on si z toho sice dělá srandu a směje se, ale lidi, kdyby to dopadlo jinak, on se normálně napíchne. Tohle je špatný, i když to dopadlo dobře, lidi. Lidi, on se mohl napíchnout, fuj, víte, jak by to vypadalo, kdyby se napíchl? To by nemohlo být ani na internetu, ani na tomhle YouTube.
Fuuu, z toho se mi dělá špatně lidi. Já si myslím, že u tohle videa bychom to už utli a ukončili, protože tohle bylo asi to největší no jest, co jsme tady měli. Takže každopádně budu moc rád, dáte tady lajky, jak jsem říkal, 6000 lajků a udělám s kamarádem tu challenge, jak se máme hodit do toho koše. Bude to velmi zajímavý, ale musíte dát samozřejmě 6000 lajků lidi, ok? 6000 lajků. Uvidíme, jestli to dokážete a uvidíme, jestli jste tak dobří. Každopádně, nezapomeňte dát like, když vyberete nebo sledujete, já se čím dalším videem a účet prosím, ahoj! A kupujte merch, díky moc a ahoj lidi!